Tak byl jsem trošku překvapený, ale po nějakém váhání jsem přijal. Já myslím, že to budou nějaká aktuální témata, která teď, co teď v Praze děláme, co jsme už udělali a asi i něco osobního. Trému asi ne, ale spíš přemýšlím o tom, co bych měl ještě udělat v práci a na co jsem nestihl a co jsem zapomněl.